Klidu. Jeď! Ty krávo, to je čůra! Ty píčo! Ty vole! Ty vole! Ty krávo! Ty vole! Ty píčo! Ty vole! Ty píčo! Ty vole, mám to tam, ty vole. To je celý, ty vole. Ty píčo. Ty krávo. Ty píčo. Co páteř, vole, dobrý? Ty píčo. Ty píčo, vole. A Dandy je v prdeli, vole. Ty krávo. Ty vole, jste magoři. Já bych ho tam ani neposlal, ne? Ty krávo. To postavilo, no. Ty vole, ale jak svině, ale ty vole. Prdele, to jsem nasranej. To je v píči celý dětko. To je v píči, no. Ty píčo. Teď je tak fotbal. Ty krávo. Ty vole, buď rád, že jsi celý, ty vole. Ty krávo.